Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z a tentokrát si představíme novou hru, která se jmenuje Stardew Valley. Stardew Valley se v posledních dnech, co vyšlo, stalo nejprodávanější hrou na Steamu. A my se podíváme na to, co je to zač, proč tomu tak je a co vlastně ve Stardew Valley můžete dělat, jak se to hraje a jestli je to vůbec k něčemu dobrý. Stardew Valley má na svědomí, myslím si, jeden člověk jménem Eric Baron, taky přezdívaný Concerned Ape, a jeho hru, kterou sám vyvinul, vydalo vydavatelství Chucklefish. Chucklefish my známe, protože už jsme s ním měli co dočinění díky hře Risk of Rain. Takže to je určitě nám známe už vydavatelství. Tady si zalijeme si tady naše zasazené. A sakra, už začal vajíčkový festival. Tak o čem že to vlastně Stardew Valley je? Stardew Valley je farmářský vesnický RPG simulátor. Počkej, můžeme si říct Hafana? My máme Hafana. Kde je Hafan? Hafane! Yogi, kde seš? Tady seš, Yogi. Pojď sem, pojď. Pojďme na festival. No, nechci tě zalejt, pojď sem. No, srdíčko, já ti mám taky rád, ale můžu zalít? Nemůžu. Tak Yogi s náma asi nepůjde. Tak dobře, tak půjdeme bez Yogiho. No a o čem, že to Stardew Valley je? Už jsme si teda řekli, že to je farmářský, vesnický simulátor, RPG. V podstatě zapomeňte na všechny takový ty facebookovský farmy, prohlížečový farmy a tak dále, protože tohle dělá víceméně to samý, ale stokrát, tisíckrát líp. Máme 53 zlatáků, tak tady si asi nic nekoupíme. My jsme totiž chudí farmáři, protože jsem nakoupil. Počkej, já musím spíš asi prvé sklidit ty kytky, abych je. No, to je jedno. Necháme to být, uděláme to potom. Koukáme, že tady lidi z městečka Pelikán mají hezký festival. Městečko Pelikán je takové malé, příjemné městečko plné fajn lidí, tedy některých, protože tady George je nabručelej chudák invalida už a není s tím moc řeč. Vajíčka, proč vajíčka? No, to se mě neptej, hele, já jsem tady novej. A já jsem tady novej v tomhle městečku v Pelikán ve Stardew Valley, protože mě zemřel dědeček a odkázal mi obálku. Já si tady potřebuji, ještě mám quest totiž a potřebuji se seznámit s místními obyvateli a tohle to bude asi úplně nejlepší způsob, jak se s nimi seznámit, protože tady budou snad všichni. Hayley ještě neznám, myslím, že... Květinový tanec, super, tak toho se asi účastnit nebudeme. No a mě dědeček odkázal zapečtěnou obálku, kterou mám otevřít, nebo kterou jsem měl otevřít až v případě, že se budu nudit v životě, až nebudu vědět, kam s životem jít a budu v podstatě takový jako hodně psychicky dole, což jsem byl, protože jsem pracoval pro protože jsem pracoval pro takovou obrovskou korporaci, která tady v tom světě existuje, ta se jmenuje Joja, nebo Joja, nebo nevím, těžko říct, jak se to vysvětluje. A tahle korporace je samozřejmě jak všechny ostatní velké korporace, v podstatě všechno skupuje a víceméně ničí, jo? Takže tady máte ten svět, kdy je zde takové to malé vesnické, ten malý vesnický život, ty lidi, kteří se tady všichni znají, proti obrovské korporaci, která všechno ničí, všechno skupuje a ničeho si neváží, ničemu nemá žádný vztah a tak dále a tak dále. Takže toto je samozřejmě jedna z těch hlavních, ten jeden z těch tónů, který se nese touhle hrou Stardew Valley. No a my jsme samozřejmě byli znuděni naší prácí u počítači a potřebovali jsme změnu v našem životě, takže jsme tu obálku otevřeli a dědeček nám sdělil v podstatě takhle zprostředkovaním, že existuje tohle městečko,
že existuje tady to Stardew Valley a že máme zde takovou chatu, o kterou se můžeme starat, kterou můžeme trošku zušlechtit, protože ta samozřejmě vypadala hrozně, když jsme přijeli. Tady je kanál, můžeme do kanálu. Ha, to bude nebezpečný, ale... Hele, tady ty vajíčka... Ten vajíčkový festival předpokládám, jako že se někde schovávají vajíčka, vy je máte hledat, ale tady asi nic nenajdeme. No a... My jsme tady přijeli do Stardew Valley, všichni nás tady přívětivě... No, spíš hezky přivítali, přívětivě přivítali. A... Teda až na George a pár dalších, kteří si myslí, že jsme tady jako nějaká konkurence někoho. Gus, ježiš, kde pracuje Gus? On pracuje v nějakém obchodě. No a teďka se snažíme tady v podstatě se stát farmáři. A... Spažená vajíčka, vařená vajíčka, míchaná, všechny možný vajíčka. No a vy vlastně na té své farmě Linus, toho jsem ještě nepotkal. No, no, nakládaná vajíčka. Akorát mě teda štve, že já nemám žádnej, co... Nevím, co mám dělat. To je jedna věc. A hlavně nemám tady ten svůj quest, abych si mohl podívat, kolik už jsem se seznámil, nebo kolik už lidí jsem oslovil, s kolika jsem se seznámil a tak dále. Marlon, to bude tady místní samotář. Takže jako, myslím si, že za tu chvilku, co jsme tady promluvali s lidma, si můžete všimnout, že tady existuje spousta takových osobitých postaviček. Ale tady s tímhle jsme se ještě nebavili. To poznám, protože ten je černý. Dimitrius. A to je poprvé, co ho vidím. Vajíčko. Jaká to divná věc k jídlu. No, nevím, hele. To přijde normální. Tohle je starost? Willy. Ne, to není to nějaký místní bezděláč asi. Někdy schovám vajíčko až příliš dobře a nikdo ho nenajde. A no, do léta. Dokud se nevyvalí, protože teplý vzduch nebo horký vzduch přinese ten zkažený, zhnilý smrad. Fuj. No, počkej, máme tady svůj inventář, máme tady, já sebou nic nemám, hele. Je zajímavý teda, že nemám tady vůbec ten svůj interface, který mi ukazuje, jak jsem na tom s energií. Protože máte omezenou energii, musíte tedy občas jít spát. A musíte jít si odpočnout. Tím taky samozřejmě jako spustíte ten cyklus, kdy se... on je to fakt zavřený tady všude. Kdy se... Všechno je zavřený, sakra, já už vytíkám. Ale tohle je vajíčko, to není vajíčko. A já tady teda jako, ale asi jako vajíčka nemám hledat, nebo? Že mi někdo říct, k čemu je ten teda festival? Tady nemám žádný questy, co? Vrátíme se asi k nám na farmu. Tady, jak si můžete všimnout, máte inventář. Klasický menu, máte tady stejný nástroj, zhruba podobně, jak je to třeba v Minecraftu a takhle. Takže prostě těžíte a z natěžených surovin kraftíte věci. Tady máte crafting, takže si můžete vykraftit třeba bednu, strašáka, hnojivo, ohniště, plot, bránu, cestu, pochodeň, nějaký snacky. Tady snack, který vám doplní energii. Tady máte zase semínka různá, bombu dokonce, protože tady je důl, myslím, že který se dá prozkoumat, který navíc je prej plný monster. Takže v tom dole možná půjde i bojovat ve Stardew Valley. To skutečně ještě netuším, tak daleko jsem se nedostal. Hele, tady je shop, počkej, tak možná si musíme... No, to je hezký, ale to je jediný, co ten shop nabízí, že jo? No, to je, já, jako, to je krásný, co ty, s tebou jsem se bavil, Shane, s tebou jsem se... Naše slepice pracovali přes čas, abychom se připravili na tento festival. Dnes si zaslouží to nejlepší. Mísy plné sladké žluté kukuřice. S tebou jsem se bavil? Ne, ty jsi nemluvá. Dobře, to jsou děcka, s těma jsem se bavil, ty tady chodí dokola. Dámy, s vámi jsem se bavil, Lea, jo, myslím, že jo. Ovocnej punč. Elio. Jo, to není dáma, aha. Ej, okej.
Můžu si tady vyfotit třeba, nemůžu si tady, dobře, tak. No, kromě samozřejmě sázení plodin a těchto z těch operací, které můžete dělat v každém, opustit festival, no samozřejmě nemáme co dělat, to se nějak zmínilo. What the hell? Ona je noc, že jo, ona je úplně, jako takhle vypadá noc, hele, sklidíme to, protože, no, nechci to zalejvat, tam nic není, nechci to zalejvat. Tak, hezky sklidíme všechny kytky. Dobře, máme sklizeno. Uvidíme, tady je dáme do bedničky a oni se prodají. Pojďme se vyspat. Sice máme teda plno energie, ale to nevadí. Hele, zalijeme ještě asi tady ty fazole. Ty jsem nezalil. A... tohle z toho úplně přesně netuším, jestli je potřeba každý den ty plodiny zalívat. Mám takový pocit, jako že jo. Ale nejsem si tím jistý. Ještě jsem neotestoval přesně, zdali pak, když je necháte bez vody, zdali pak to bude takhle fungovat. Nazdar, Yogi. Tak. Ano, chci se vyspat. Super. Aha, level 2. Jak vidíte, je to RPGčko, takže levelujete. Máte zde nějaké skilly a tím levelováním navíc odemykáte nové recepty. Takže my máme nový recept na kraftění kamenný plot. Máme zde také nový recept stroj na majonézu. Wow, to je zajímavé. A ostříkovač, ano, nebudeme muset zalívat naši farmu neustále. Super, to je skvělá věc. Je 13. 1560 za brambory jsme dostali. Ne, za farmení. Kolik jsme dostali za ty tulipány? 90, 120, 120, 90, 90, kolik? 240, 330, 420, 480 za ty tulipány. No to nic moc. Brambory jsou dražší, zvlášť tahle ta zlatá brambora. Nebo s tou zlatou hvězdičkou. Protože co jsem si všiml, občas se vám vypěstuje prostě nějaká taková ta jakože lepší brambora. Jo? Máte klasický obyčejný brambory a pak je ta pěkná brambora. A ta se samozřejmě prodá za víc. No, je to samé, jak v Americe, že jo, mají takový ty festivaly, kdy ukazují ty dýně a ty rajčata a ty jabka, jak vypěstovali nejlepší a mají tam soutěže o tyhle ty blbosti. Takže to je asi na stejném principu dělaný. Tady máme svůj truhlu, kde máme věci, jo, vidíte třeba tady ten, tahle ta kytka má tu stříbrnou hvězdičku, takže je asi jakoby lepší kvality než třeba tahle ta obyčejná. No, máme tady dřevo, kámen, natěžený uhlí, je tady ten myslím, že jako ta míza z těch stromů, jak se tomu říká, zapomněl, nevadí, jdeme dál. Dobře, máme tady ty fazole, teda těm fazolím trvá nějak dlouho, než vyrostou. A to jsem tam dával, jsem tam dával hnojivo. Tak, budeme potřebovat asi tenhle ten sprinkler, ostřikovač. Jenže na to potřebujeme měděnou cihličku a železnou cihličku. A my nemáme ani jednu, to je blbé. A já ani upřímně nevím, kde bych je získal. Ne, tohle. Tak, že ty takhle hezky v podstatě orat tu půdu. Jako určitě si půjdeme do města zase nakoupit, vám ukážu, jak se nakupujou semínka. Protože můžete semínka buď to najít někde. Yogi, co štěkáš? Ticho. To psa jste si mohli pojmenovat. Já jsem teda nechal to defaultní, je tam ještě generátor. Dále pak tady máte tu svoji farmu, kterou jste zdědili. Ta je zarostlá, takže tady se musí hezky takhle posekat ta přerostlá tráva. Tak z toho občas získáte, vidíte, semínka. Tady máme taková jako mix semínek, z toho může vyrůst tak nějak jako cokoliv.
Pak jsou tady popané nějaký klády. Shooter tady je. Takže to si všechno natěžíte. Tenhle ten třeba velký, ten je moc velký na tu mojí, na ten můj krumpáč, takže budu potřebovat nějaký lepší. Tak, stromy můžete pokácet klidně všechno. Tady jsou napadaný nějaký šišky. Ne, žaludy v podstatě. Semínka. Všechno z těch stromů, co tady padá. Šišky padají jenom při skácení. Šišky myslím, že nepadají takhle sami od sebe. No, je to poměrně obrovský. Máte mapu, takže docela dost jakoby velká. Tady jsou různý budovy, tady třeba kouzelníkova věž. Všude jsem ještě nebyl, tady je důl, tady jsou doly, takže tam bude probíhat asi dobrodružství bojové. Tady je rybář, tady můžete chytat ryby, jo, tady je dokonce Jojamart, nebo Jojamart. Otevřeli si tady už svý, oni tady skupujou totiž parchanti věci, no. A je to, takže na to si musíte dávat pozor. Je tady totiž také komunitní centrum, které bylo tak nějak ponecháno svému osudu a vy máte takový jakoby dlouhodobější quest na toho znovu nějakým způsobem zvelebit a upravit a dodat nebo spíš ho jakoby přinést k jeho původní slávě, které mělo, protože to komunitní centrum tady bylo vždycky plné lidí a oslavovalo se tady a dělali se tam různé akce a tak dále a tak dále. Tak, dali jsme si to všechno do truhly a půjdeme si nakoupit nějaké semena, protože máme 16-13 zlaťáků. A 16-13 zlaťáků nám umožní nakoupit docela dost věcí. Takže si něco koupíme. No, a asi to už budeme trošku zakončovat, protože toho bylo více než dost. Stardivali. Tenhle RPG simulátor vesnického, venkovského života, farmaření, můžete dokonce pěstovat, nebo spíš pěstovat, chovat zvířata, postavit, mám tady jeden quest, hej, chování zvířat, a mám postavit kurník, takže, jenže kurník je docela drahej, a, hele, George si vyjel tady na procházku, George, hele, nazdar George, jak se vede? Není ti zima, ty už nedělají svetry jako dřív. Ok, dýť je jaro, ne? Tak jak by mi byla zima. No nic, George, jsi divnej. Má někdo extra herring? Herring je, není to slaneček náhodou? Harvey, 90 zlaťáků při dodávce. Makes everyone happy. Bohužel nemám slanečka, bych musel jít rybařit. No, navíc, co vy máte? Vy máte totiž taky vztahy, jo? Tohle to není jenom jako o farmaření a o tomhle, tohle to taky sociální hra, takže zde máte vztahy s dalšími vesničany a můžete je snad asi i obdarovat nebo ničím. A dokonce možná očekávám, že můžete trošku s nima i se nějak dát dohromady, vzhledem tomu, že tady je single, že je sama, ale. Jestli jdou homosexuální vztahy, to netuším, ale zřejmě možná vztahy jako takový půjdou, protože mají v závorkách, že nejsou zadaný. Takže to je taky další asi prvek tady zajímavý. Pojďme si k Pierrovi nakoupit nějaká semínka. Nazdar, Pierre. Co si koupíme? Máme tady parsnip, což nevím, co je. Máme tady bean starter na ty fazole, což 10 den. Já už je mám, ale 10 dní. Nevím, to si musím podívat asi. Možná každou chvíli už vyrostou. Květák, brambory byly docela dobrý. Tulipány stály za prd, ale jsou levný, teda koukám. No, jsem úplně zapomněl, že byly takhle levný. A trvají jenom 6 dní. Pak tady máme kale, to je nějaká, není to zelí nebo kapusta nebo něco takového. Jazz seeds, tak to vůbec nevím, jazz seeds je jazz. Můžeme pár semínek vzít a uvidíme, 4 vezmeme, tak. Trávu, tohle, cukr, mouka, rýže, oil, tady už prodává normální věci. Tady je na stromy, wow, třešňovi. Můžu si zasadit třešeň, nebo meruňku, nebo na pomeranče, nebo na broskve, nebo na pomegranate, to je, ještě pomegranate, co je pomegranate, není to to?
jabloň a tak dále. Ale to jsou pěkně drahý stromy a oni asi produkují. Asi není dobrý nápad je kácet, co? Pro dřevo. To asi ne. Takže my si pořídíme asi tohle, co zkusíme. 8 semínek. Z začátku. Zkusíme ještě 8 semínek květáku. A brambory se osvědčily docela, takže 5 jenom nemáme na 8. Tak. Vy samozřejmě můžete můžete používat hnojiva a tak dále, takže asi i jakoby zvětšit tu výtěžnost a zrychlit to, tu dobu toho pěstování. Těch způsobů je zřejmě tady hodně a Stardew Valley jako na první pohled se zřejmě nezdá jako moc. Ale ono toho ve skutečnosti tady bude fakt hodně. Ta hra bude hodně bohatá a myslím si, že budete mít hodně co dělat a bude to zábava na dlouho. Teďka v tuhle chvíli se mám takový pocit, pohybuje za kolik? Za 14 euro? 15 euro? Tak nějak. Takže to bych klidně možná i neváhal. Protože si myslím, že to docela za tu cenu i stojí. A dostane, pokud je tohle váš styl, tak dostanete hodiny zábavy ve městečku Pelikán a tady při farmení a vůbec ve Stardew Valley. Protože to není jenom farmaření, to není jenom nějaká facebookovská farma, to není jenom nějaká farma v prohlížeči. To je v podstatě opravdu čistokrevný RPGčko, kde máte questy, kde plníte úkoly, kde máte město plné lidí, už nemáme vodu, město plné lidí, se kterými můžete nějakým způsobem komunikovat, se kterými můžete mluvit, kteří s vámi mají nějaké vztahy a vy tak můžete mít jakýsi progres, jakýsi postup v té hře a není to opravdu jenom takový to klikání, vyzrálo mi tohle, musím to sklidit, to už mám zalitý. A vyzrálo mi tohle, musím to sklidit a blablabla a zase a dokola. Furt, jak opička, ne. Stardew Valley nabízí mnohem víc a Stardew Valley si rozhodně zaslouží ten buzz, to, co se kolem něho teďka rozpoutalo, že je nejprodávanější hrou na Steamu, všichni to hrajou a tak dále, protože na to, že to udělal jeden člověk, Eric Barone, tak tohle je opravdu velmi zdařilý kousek a kousek hodný vaší pozornosti. Takže já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle takové jakoby představovací video. Není to moc dohloubky, ale jenom spíš, aby vám to dalo jaksi vědět, o čem zhruba tak to Stardew Valley je, že to existuje hlavně a co tak můžete cirka očekávat od této hry. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště, ať už u Stardew Valley, protože si asi dáme menší let's play série z toho, a nebo u nějaké jiné hry. Tak čau!